Takže jak funguje tady ten příposlech toho fakarpu, co jednoduše, co příposlech, to otřesové čidlo. Takže nejdřív zapnu příposlech. Příposlech je zapnutý, střelíme baterky, super. Teďka je to vyplé, to čidlo, takže co udělám? Už je to samozřejmě spárované, to bylo jednoduché, takže teď jsem to vlastně zapl, hodil jsem to tady do toho. Mám několik vteřin na to, abych to prostě zavřel a nechal to tam. No, teďka vlastně klasicky funguju, přijde zloděj nebo někdo, jo, a tady, jo, já s tím můžu být klidně, můžu to mít v autě, můžu to mít na člunu, můžu to mít kdekoliv, vlastně vezmu, odcházím a najednou otřesové čidlo zafungovalo a mě to na těch mojich 300, 400, 500 metrů, anebo 20, anebo 10 cm, prostě začne pípat. Jo, takže taková zabezpečení. Tak zatím. My to neberem hákem, rybaříme s kubákem, a kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Když jsem někdy ztracen, nevadí, je tu Kuba a ten mi vždy poradí. Když si procházím rybářskou krizí, vše je najednou tak cizí, vždycky mi na ústech úsměv naladí. Nejde v tom o žádné excesy, my jen po stopách a projdeme si. Někdy to jde hůř a jindy hladce, hlavně teda kolem Hradce. Návnady a pruty berem si. My to neberem hákem, rybaříme s kubákem, a kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Vyrážím do hlubin tajemných českých vod, protože s Kubou všechno bude sto pro ok. Už za míň nežli za chvil pár uslyšíme Petru vzda, sleduju jeho kanál víc než rok, teda sedu. A když už co dělat fakt není, kouknu na recenze vybavení, na revíry, návnady, či kde sedět u vody. Díky ti za typu sdílení. Neberem hákem, rybaříme s kubákem, a kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi